VVL Motocross tým vás všechny zve na pátý závod VVL Grosskop Steel Pro Cup 2014. Pro diváky bude zajištěn catering a doprovodní program závodů. V závodu se účastní jak jezdci dětských kategorií, tak veteráni, amatéři, jezdci profi a čtyřkolky. Závod motokrosu se jede v neděli 13.7. v Jímě u Strakonic. Zveme všechny jezdce, diváky na 18. ročník VVL Cupu.